ukážete strašně pozdě, hrozně pozdě, ale musí čekat. Takže existuje další přístup, a to je právě přístup těch user stories, a tomu se říká slicing of cake. A to znamená, že se vezme ten projekt a seká se tak, že vždycky naprogramuju kousek modelu, kontroler i view pro tu jednu konkrétní funkčnost. Pro úplnou nějakou drobnost. Může to být funkčnost jednoho tlačítka. Můžu třeba, když budu dělat nějaký datagrid, tak nejdřív udělám ten datagrid úplně hloupý, bez filtrování, bez řazení, bez stránkování, ale už ho udělám tak, aby se dal releasenout. Takže už tam jako bude nějaký CSS, to už bude nějak vypadat. A to znamená, že tady v tom alternativním přístupu, tak tady jsem udělal kousínek funkčnosti, ale už to tahá data z databáze, ten datagrid, a už nějak vypadá. Pak tam přidá stránkování se vším, z databází se vším. Pak tam přidám třeba to filtrování, pak tam přidám řazení. Jo? A tady tímhletím způsobem, tak vždycky můžu tomu zákazníkovi něco ukázat. A ještě další taková věc, při tady tomhle způsobu vývoje je, že pokud začnete vyvíjet od těch nejdůležitějších věcí, říkejme tomu must have, a tady si dáme nějaký nice to have, tak třeba už v půlce projektu, tak máte všechny ty esenciální funkcionality, z kterých se ten software nedá použít. A teďka už dovyvíjíte další věci, které jsou užitečné, pro ty uživatele to velmi zpříjemný, v tom produktu by měly být, ale když vám dojde čas, tak můžete releasenout. Takže já nevím, když byste dělali konkurenci Google, nějaký jako nový hledač 2, tak tady vyvinete hledání a tady budete vidět autocomplete. V tom původním systému vyvíjíte všechno naraz, hledání, autocomplete a tak dále. Může se vám stát, že vám dojde čas a třeba náhodou už budete mít autocomplete, ale ještě nebudete mít hledání. Tady v tomhle přístupu, tak postupně po těch částech se dostat k nějakým funkčním hledáním, které je třeba odolný proti spamování nebo jako blendence a tak dále. Takže ty user stories tak jsou takový přístup, při kterým neustále vidíte něco funkčního, něco, co můžete někomu ukázat, něco, co obsahuje vlastně všechny ty části, které jsou potřebné.